V Baťově institutu ve Zlíně se 12. listopadu sešli zástupci škol i neziskových organizací, které se zaměřují na přírodu. Vsetínské středisko Líska s podporou Zlínského kraje tady uspořádalo 15. ročník krajské konference o environmentálním vzdělávání, výchově a osvětě. Tentokrát je to téma poznáváme a objevujeme přírodu, takže je to spíš opravdu k té oblasti typicky environmentálně a ekologické, nicméně ten záběr konference je vždycky hodně široký. Odborníci se dozvěděli o novinkách v oblasti vzdělávání v souvislosti s životním prostředím a předali si příklady dobré praxe ve školách i střediscích ekologické výchovy. Svou prezentací obohatila konferenci například také Ivana Cviková, místopředsedkyně Asociace lesních mateřských škol, která je zároveň koordinátorkou takového zařízení v Palkovicích u Frýdku Místku. Tamní školce vévodí intuitivní pedagogika a navštěvuje ji téměř stovka dětí. Děláme to, co přijde ten den do cesty, což souvisí i s tou environmentální výchovou. Příklad, děti jdou do školy, vyrazí k přehradě, uloví tam rybu. Oni jsou radostní, nadšení, můžou si tam válet po zemi, nikdo jim neříká, že nesmí být špinavý, nikdo jim neříká, že nesmí na něco šahat nebo že něco není na svém místě, protože v té přírodě tam si můžete se tam vyřadit, co to jde. Všichni, kdo tam chodí, fakt jsou moc spokojení a ty děti z toho dne odcházejí jako naplnění. Letos se objevily i prezentace poměrně zajímavé, které jsou zaměřeny i na žáky se specifickými vývojovými poruchami, případně se specifickými potřebami. A o to je, myslím, ta letošní konference cennější. Jsou tady i lektoři z jiných krajů, je tady i lektor ze zahraničí. Ten základ je předat pedagogům motivaci, náměty. Zástupci Zlínského kraje na konferenci mimo jiné předali ceny za celoživotní přínos v oblasti environmentálního vzdělávání, které hejtmanství každoročně finančně podporuje.